Třetí díl minisérie Žarmelo, kreativní sady a projekty. Jako první se podíváme na tyto sady pro malé návrhářky. Začneme touto fashion kreativní knihou. Tato knížka spojuje malování, módní návrh i tvorbu. Obsahuje paletu akvarelových barev a různé doplňky pro dotvoření modelek. Děti mohou pomocí vtlačovacích textilních čtverečků zkrášlit a dotvořit princeznám šaty. Dále tato kreativní sada Princess Glam 4 v 1. Děti mohou princezny nejen namalovat make-upem, ale také obléknout, ozdobit třpitkami a vytvořit šaty pomocí fólií. V této sadě najdete i nálepky očí, řas a plno dalšího. Dále tu mám tuto kreativní knihu Malování prsty s razítky, která obsahuje 7 netoxických prstových barev, 7 razítek a omalovánky, které jsou plné aktivit. Děti si u toho krásně rozvíjí fantazii. Malování vodovými barvami. Tato kreativní kniha obsahuje vše potřebné pro vodové malování. Děti si mohou vyrobit pohlednice, jmenovky a záložky. Kniha obsahuje i speciální design papíru, který svítí ve tmě. A jako poslední tetovačky a nálepky na nehty. Tato sada obsahuje kombinaci tetovaček a nálepek na nehty. Vše najdete v krásných a roztomilých motivech. Tetovačky fungují naprosto jednoduše, stačí jenom přiložit, navlhčit a odloupnout. A u nálepek na nehty stačí jen přiložit, zatlačit a máte hotovo. Budeme rádi, když nám dáte do komentářů vědět, jaká novinka se vám líbila.